Tak už to je běží jako. Ahoj všichni lidi, co nás jako vidíte. Ahoj. Tak jako my jsme jako dva úplně brácha jako úplně. Úplně brácha. Tak jako úplně. No. Pehátko, zdravím úplně Verču, ty jo. Zdravím, no. Tak úplně konec, ty jo, to Verče úplně, hele čuj, no, koukej. Úplně těhle dáme jsme to zkoušeli na webce jako normálně. No, ale úplně jak jako, kdybyste to viděli, úplně na webce jako úplně. A no, úplně, no, jasný, úplně no, hovno. úplně trapný. No úplně jako, úplně No. obráceně, tyjo, úplně jsme to dali. Úplně takhle. Krásně. To nejde uložit. To neumíte. A jedním jebem to smáhneš. Jedným je to snáze úplně. No A když nefunguje. úplně koukněte úplně. Úplně tady píšou delete jako úplně. Jako Ale dělejte. to přiblížím, ale to jako, hele, jako kámoška, ne, jako ona úplně bydlí tam v tom žlutém baráku úplně. Tady v tom žlutém, ne. Ty to vůbec nepatří jako k emo, to se prostě nedá úplně. Vůbec emo, ty. Vůbec ne emo, ty. A teď jsme tady natáčeli společně s tím, jako, to fakt úplně takže nejde. se s ní jako nebudeme vůbec bavit, to chápeš? Vůbec se s ní nebudeme bavit, jako, chápejte, to je úplně nejde, jako, aby emaška bydla v tomhle tom baráku, jako, koukněte se na ty komíny, to prostě 2 komíny není emo vůbec, jako, chápejte to, no, takže jedným jeden zamáváme, jo. Ne, počkej, ještě nějak brzo, ne. Tak Ještě pozdravíme. Ještě jim natočme šiškolu. Je to 26? Hodně 26. Nahráváš vůbec? Jo, hele, ty, jestli my teďka nenahráváme. To je sranda. Ukáž, já to poznám podle čočky. Koukni tam. Koukni. A pak to jako jedným jebem úplně dáme na net, jako. Natočí školu. Tam vidíte to hnusný, to se nedá přiblížit, protože to je jako fakt úplně nejde, protože natáčíme jako na foťáku a to se prostě jedným jebem nedá přiblížit. To je jako úplně emo barák, úplně emo lidi, jako, úplně jako koukejte, tady tu patku, jako úplně, to tady nemám jako úplně jen tak, jako. Vidíte, i Ferda Mravenec, jako úplně na to úplně v prdel. I Ferda Mravenec nemůže koukat na ten barák, ty vole, radši ho zakryju. Takovouhle patku, jako. Takovouhle patku, to se fakt jako nedá. A úplně ty vole, jako jdem ty, jako úplně ty, Počkej, takhle do zrcadla, ne, takhle. Taky do zrcadla, jako úplně, bože, ježiš, my máme se hrát. Počkej, natáčej nás. Natáčí nás, bože, oni nás natáčí. Bože, a úplně neváši, ty vole. Jedným jebem to chtějí úplně smáznout, nechápete. No, co s tím delete budeme dělat? Já jsem úplně do zrcadla, ne, do toho foťáku, do toho úplně hardcore, ty. Jsem takový úplně čumím, jako. Dobrý, ne, ty. To si trapný co? To je asi hodně trapný video. To je jedno. Pozdravíme všechny, ne? Tak ahoj, mami. Ahoj, taky tati. To dáme jako na klubečko. A bude se to jmenovat Co čumíš zmrde? Ne, to je blbý video. Vydá zase třeba zakázali. To úplně potřebuje na záchod, koukněte, na záchod. Nemusí na záchod, tak ne, no, pojďte na záchod, jako bacha dveře, no, úplně si si otevří. No, úplně hardcore. Takže jo, takže my už asi budeme kočit, takže vás všechny úplně... Počkejte, my vám někoho ukážeme, jo, to se jo, takže my vám úplně někdo ukážeme, jako, se prý jako úplně zablét, jako, úplně, tyjo, hezky, Tania, tyjo, co je, co máte za problém, jako, budete takhle na mě dlouho čumět, tyjo, já mi furt dlouho čumí. A dáme co je online. Tyjo, on je online, tyjo, jak je to možný, úplně koukni na něj. Úplně hnus? No, úplně. Zamáváme, takže jo. No, jako, ty byste nám zapomněli říct ahoj, tyjo, a teď jsem to možná jedným nebez smáznout. Já musím pozdravit Ondru z Rakoníka, ahoj Ondro. Ahoj Ondro, aha. Ahoj Ondro. Pozdravíme třeba tamhle Garudáse, vole, nebo kdo to je. Jo, Bláňu, ahoj Bánko. Ahoj Bančo. A pozdravíme taky toho Davida. Ahoj Davidku. Ahoj Sonio, moje Soně volná je třeba taky, veď já. Jsi volná, Sonio. Cože oni jsou taky online, no? No to ne, no, oni jsou všichni. To je úplně volná třeba je Šmudlinos, sice ne. Hele, Šmudlinos, to je normálně jako, můj soused jako Šmudlinos, to je Kolbyho, musíme ho pozdravit. Jo, úplně Kolbík, to je bez úplně hiphoper, ty vole. To je úplně mega hiphoper, ty vole. A na toho nemáte, a teď jsem točil stropu, úplně jako toho dobu točil.
ukázat. Teď furt jako točím strop, ani si to neuvědomuješ, Já mám pardon. furt někoho. Hele, 7,1 megapixelů, na to nemáte, ty vole. No čum na to Grohová, vole. Já si skopu ksichu takovou Grohovou, vole. Ukaž Grohovou. Já mu ukážeme Grohovou. Ona nabíhá trochu díl, no, ona je totiž trochu jako, jak se to říká, jinak prostorově řešená, víte. Dostala, no bože. Hele, já si ukážu, co uvidíte jednou. Ježišmarja, úplně. No má trapnou písničku. Má trapnou písničku, jako slyšíte to. Já to chtěl poslechnout, jako. No ale to je trapný, to třeba nedávno poslouchat. Podívej, se na ní tak to je ona. Ta je jinak úplně prostorově řešená, vidíte no, to? ona je celá to je úplně blbá, úplně celá prostorová. Ježišmarja, ty všichni vidíte to, jak to tam skáče. Tohle snad nemohl, to se snad vyskytlo, jako. Úplně vidíte ty ponožky pěkný, veď. No úplně jako ponožky, ty vole. No, ponožky. Počkej, kouknem na čas, nečumte. Koukni se do čečiky, co natáčíme. Úplně se natáčíme, ty. My normálně fakt natáčíme tady jako úplně slyšeli jste to. Počkejte, já mám něco. Tak jo, a teď to jako asi zastopnem, nebo ještě ne. Jo, počkej. Ještě ne, ještě si musím poslechnout. Ještě to hezký. Tak mě laskavě vyndej si kapsy na vzduch, nebo tady smradem chřípnu, jo? Ty krávo, teď jsi mi to nandal, ty dáte. No tak a jo, rozloučíme serem na ně, ne, už jako. Už to bylo na... Čas určitě máte dost, takže ahoj a zase někdy natočíme video, úplně vás milujeme. No jasný, no. Máně vás úplně tady tu webovku najdete na YouTube, bude se to jmenovat vlastně... Bude se to jmenovat tak, jak vám řekneme potom. Ale víš co, to jim může být jedno, protože oni to stejně nenajdou, protože to video musí najít, Úplně musí najít nás to video. No na to najdete, no. Musíme najít to video a video musí najít nás, no. No ale chápeš, ne? No nechápu. My jim řekneme, pod jakým názvem to najdou, ale oni si to zkouknou, až když ten název najdou, chápeš, ne? To je fakt, jo. My vám to třeba pošlem, když nám dáte mailovku, jako. Takže tady nejde to video, k nám pošlete mail a pak vám to třeba pošlem to video. No jasný. Fakt úplně vás všechny žeru, ček.